Jestli některý z hostů Exec Talks nepotřebuje představení, je to nejspíš ten dnešní, Simona Kijonková, ale pro pořádek, mimo jiné, zakladatelka a nedávna CEO a majitelka zásilkovny. Dneska to bude nejenom o zásilkovně, ale také o budoucnosti e-commerce i o budoucnosti Simony. Vítejte. Děkuji za pozvání, hezký den. Když se podíváme na tu spanilou jízdu zásilkovny, co vnímáte jako zásadní momenty, které definovaly její úspěch? Tak já myslím, že těch základních, zásadních a základních momentů tam byla celá řada. Ono, když se člověk podívá na historii zásilkovny, tak založena byla v roce 2010, nápad přišel v roce 2009 díky e-shopům. A díky všem těm, pro které jsme v tom roce 2008-2009 stavili tehdy e-commerce řešení a dělali jsme jim online marketing. A ty vychodili a říkali, hele, tak jako nemohli byste něco pro nás udělat v té logistice. Takže ten první zásadní moment byl ten nápad. A nepřišel díky mně, nepřišel díky lidem kolem mě, ale přišel díky e-shopům, a kteří sami chodili a říkali, že jim ta logistika pro ně tehdy nefunguje. Tady byla jenom státní pošta. Ty menší a střední malí stály fronty na poštách, byly z toho naprosto zoufalí a i ty střední se stěžovaly, že velcí logističtí giganti na ně nemají kapacitu, čas, víceméně tehdy fungovalo většinou B2B logistika a ta e-commerce logistika byla vlastně v úplných plenkách, jo, protože tehdy úplně na začátku a na začátku fungování výdejních míst, jako de facto ty výdejní místa neexistovaly, byly tady nějaký, řekla bych, až jako testy, že jo, tak Alza, ano, měla výdejní místo, bylo tady pár vybraných internetových obchodů, spíš větších, který už trošku s tím jako koketovali, ale tak, aby prostě někdo přišel, začal tu síť stavět na franchisový bázi, to jsme byli první, to teda musím říct, že nápad můj teda byl to postavit to na franchise. Takže první zlomový moment, nápad od internetových obchodů, včetně mýho muže z Onzy, který říkali, hele, my potřebujeme tu logistiku pro nás na míru změně pro malý, pro střední, pro český. A druhý moment určitě byl ten nápad postavit to na franchisové bázi. A třetí zlomový moment, a to bylo vlastně špatně i dobře. Špatně to bylo v roce 2011, jsme začali hledat investory, protože jsme potřebovali narealizovat nějaké další prostředky, mě došly moje prostředky soukromí a potřebovali jsme narealizovat nějaké peníze do firmy, tak aby samozřejmě bylo na vývoj, protože první tři roky podle budžetu jsme negenerovali pozitivní EBITu, takže tam samozřejmě jsme potřebovali nějakým způsobem pomoc jako startup. Bohužel se mi nepodařilo tehdy získat investora institucionálního ani profesionálního, takže jsem nakonec požádala manžela. Dodnes mě baví takové ty názory, no jo, ono se jí to povedlo, když jí to zaplatil manžel, tak tady pro ty škaruhlídy manžel mi nic nezaplatil, půjčil nám postupně, půjčil, nebyla to investice v tom pravém duchu, tak jak vy si to představujete, že někdo šel a vysypal mi tam z kufru nějaký peníze, byly to opravdu drobný postupný půjčky na to operativní řízení a vlastně na ten růst. Bylo to dobré, ale byla to půjčka, kterou jsme manželovi jako splatili postupně potom do roku 2005. Takže investor vlastně žádný nebyl, jediný, kdo zafinancoval teda ten růst, byl můj manžel, ale nebylo to tak, že by mi jako ty peníze dal, nebo že by jde vysypal z kufru prostě 10 milionů, takže jenom tak jako na okraj. Ale byl to rozhodně zlomový moment, protože bez něj by zásilkovna dneska neexistovala. Určitě by zásilkovna neexistovala bez kolegů a bez Lukáše Štěpána Petra, který do firmy se zapojili na přelomu roku 2011-12. Já jsem potřebovala pomoc vývojem, potřebovala jsem a kolem sebe špičkový seniorní ajťáky, programátory. Tehdy bylo jasné, že je nezaplatím, protože to skutečně, jako když se to ten tým jako šikovných ajťáků, tak to jsou jako nemalé peníze. A mě napadlo to vyřešit teda tím způsobem, že kluci mi pomohli, vstoupili do firmy a víceméně tu káru jsme spolu tahli až do konce potom. Jo? Takže to byl taky určitě zlomový pozitivní moment. Asi bych řekla, jeden z nejvíc pozitivních bylo to, že se nám podařilo splnit ten nakreslený budget a business plán, takže jsme si splnili rok 2013, jsme se dostali poprvé do zisku a v roce 2015 jsme se dostali do kumulativního zisku, takže od roku 2013 už vlastně zásilkovna byla v nepřetržitým zisku. Tak jako určitě zlomový moment bylo přežití covidu, tam to s náma taky nevypadalo úplně růžově. My jsme se nakreslili tři scénáře, jeden scénář byl červený,
druhý oranžový, má jeden takový, takový smutný, byl i černý, tam jsme počítali, kolik vydržíme s cashflow, než firmu zavřeme, protože březen 2020 byl ve znamení vládních restrikcí a vláda tak jako uznala, že jako více mají svou covidovou situaci zachrání, to, když se zavře celý malobchod, všechny prodejny. No a tím, že my jsme byli tehdy na malobchodu a na provozovnách závislí, tak to se ukázalo, nebo mohlo se ukázat jako problém. Naštěstí my jsme pak šli tím zlatým středem, jednak se podařilo vymyslet výdejní okénka, kdo si to pamatuje tu dobu, takže my jsme fungovali potom na výdejních okénkách. A druhá věc, nám z toho covidu narodily úžasné produkty, které jsou se zásilkovnou do dnes a trochu si říct, že budou i do budoucna. A to je automatický výdejní box, Zboxx náš. Jako my jsme chvilku byli i cashless, to znamená, my jsme úplně stáhli hotovost, tak aby se platilo pouze bezhotovostně a ejhle, ono prošlo, tak to bylo taky zajímavé. A my jsme vlastně dokázali připrogramovat a upravit ty systémy tak, jak vlastně fungují dodnes, takže šli jsme do robotických systémů a šli jsme do spoustu jako produktů a například do vlastně home delivery v časových oknech a podobně. Takže to byly všechno takové věci, které by se zřejmě narodily i bez covidu, ale ten covid nás trošku jako zrychlil v tom, že my jsme museli vyvíjet a fungovat strašně agilně, strašně rychle, takže tohle bylo dobré. Zlomový moment, asi bych řekla takový jeden z posledních, bylo moje vlastní rozhodnutí, že vyexituje 100% našich podílů rodinných, tak to byl vlastně jeden z takových těch posledních zlomových momentů, ale ona jich je celá řada, to bych tady povídal další 3 hodiny a to by asi posluchače úplně tak nezajímalo ty podrobnosti, když tak se mě pak doptejte. Dobrá, pojďme se podívat na to, co posluchače bude zajímat určitě. A to, jestli jsou nějaké principy nebo faktory toho úspěchu, které jsou podle vás zásilkovny přenositelné i na další i nástroje a služby pro e-shopy. Protože v Česku je hromada, každý by chtěl skončit tak úspěšně jako zásilkovna. Tak co jsou ty věci, které jsou přenositelné a těm nástrojům by mohly pomoct uspět? Tak napadá mě určitě péče o zákazníka, zákaznický servis. Jednak prostě na bázi takového trošku dospělejšího CRMka je pravda, že my jsme začínali na nějakých 6-8 systémech. Když si to představím, tak to byla prostě spletitá síť jako všech jako možných systémů, do kterých ty kolegové a kolegyně ze zákaznického servisu se museli dívat. A ono samozřejmě, jak my jsme rostli geometrickou řadou, tak prostě každý rok přes 100%, jako to asi si dokáže určitě jako někdo z vás představit. Samozřejmě poslední letech tam růst byl dvojciferný, ale pořád je to velmi signifikantní růst. A většina e-shopů takovým způsobem roste i dneska. Takže jako ty, kteří jsou středně velcí, jsou v nějaký scale-up fáze nebo rostou právě těm dvojciferným tempem, tak si určitě kladou otázku, jak zprofesionalizovat a personalizovat můj zákaznický servis, tak to je určitě něco, co je přenositelné na e-shopy. My jsme nejprve nasadili trošku rozvinutější voice-overy. Vlastně dneska jsme na umělé inteligenci nebo zásilkovna je na umělé inteligenci. Máme tam Zeta Zitu, máme tam několik dalších jmen na Slovensku, v Maďarsku, v dalších zemích, takže tohle je věc, která je rozhodně profesionální, přenositelná. A co tím získáte, ono takhle, ono se to musí dělat cyklivě, jo. To prostě jsou věci, kde tu umělou inteligenci a tyhle ty systémy nasadit nemůžete, prostě složitější případy, reklamace a podobně, tak tam si myslím, že ještě ta umělá inteligence takhle dospělá není, ale skutečně takové ty dotazy, kde je moje zásilka, kde bude expirovaná moje zásilka, případně jako jak zaplatím, nebo prostě takové ty základní dotazy, tak tam se s tím ta umělá inteligence poradí velice dobře a hlavně ten zákaz je uspokojen, že kolikrát ani nepozná, že hovoří s umělou inteligencí, protože fakt jako ty systémy jsou dneska tak strašně dospělý a tak příjemný na poslech, že vlastně vy to jako zákazník dneska už ani nepoznáte. Takže tohle je určitě jako přenositelný, ale celkově i skladový hospodářství, prostě jako i vůbec uspořádání toho skladu, jako flow first in, first out, to jsou všechno takový systémy, které samozřejmě přenositelný jsou, jako spousta internetových obchodů si zakládá vlastní výdejní místa nebo prodejny, chceme-li. Spoustu internetových obchodů si dneska i vlastně develop, jako rozvíjí vlastní produkty. To teda si myslím, že je docela i obrana proti
teď vlastně útokům z asijských tržišť a podobně, což já to pozoruju, nebo pozorovala jsem to u spoustu šikovných e-shopařů, kteří vlastně začali na té vlně samozřejmě různých produktů, které byly vlastně srovnatelné s konkurencí a dneska jdou vlastně cestou odlišitelnosti něčeho specifického pro toho zákazníka, takzvaně produkt na míru a vlastních produktů, což já si myslím, že opravdu je to cesta do budoucna. A my jsme vlastně touhletou cestou šli taky, takže zase je to nějakým způsobem přenesitelný ten úspěch z té zásilkovny i na ty internetové obchody. Spousta e-shopů si dneska řídí vlastní logistiku, ať už prostě flotilu nějakých vlastně same day delivery vozů, anebo je to prostě nějaký jenom přesun mezi sklady, protože dneska ten e-shop nemá ani ten jeden sklad, ale třeba těch skladů má víc, tak aby samozřejmě ta logistika byla rychlejší. Přesouváte si vlastní zboží na Slovensku a do dalších zemí, takže to jsou všechno věci, které samozřejmě rozhodně přenositelné jsou. A zase mě napadá spoustu dalších případů, a to bychom tady zase seděli další 3 hodiny. Mm-hmm. Už byl 6-hodinový podcast, tak uvidíme, kolik dalších 3 hodin. Dáme to na pokračování. Zeptám se, jak moc ovlivňoval podobu toho produktu zásilkovny zpětná vazba od zákazníků? Ať už od těch vašich B2B zákazníků, tak od těch koncáků, kteří se potom vyzvedávají ty zásilky. Ale správně říkáš B2B a B2C, protože ono skutečně je to tak, a i většina e-shopů to tak má, že má B2B, B2C zákazníky. A ona je potřeba jako i vlastně to obchodní oddělení rozdělit a vysegmentovat na typ toho zákazníku. Ty máš VIP klientelu, samozřejmě nějakou střední klientou a pak máš ty C2C, my jsme měli nazvaný jako C2C, to je takový ta retail, jo, to jsou vlastně běžní fyzické osoby, takže my jsme měli širokou škálu prostě od mezinárodních tržišť a mezinárodních marketplaceů přes jedničky na trhu, protože v každý zemi jsme spolupracovali s e-shopperskýma jedničkama, velkýma hráčima, nejvíc samozřejmě těch middle size e-shopů a pak jsou vlastně ty retailový, jsou to si ty C2Cčka. Takže my skutečně jsme to rozsegmentovali a není to o tom, že by si s nějakým segmentem nepracoval. Ty jenom s tím segmentem musíš pracovat úplně jinak a každému zákazníkovi a každý ten zákazník musí mít pocit, že je mu věnovaná úplně stejná péče. Jo, a zase je to skutečně, ona je to vlastně ne segmentace podle velikosti, ale podle potřeb, že oni samozřejmě ty největší mají úplně jako jiný požadavky a jiný starosti, než samozřejmě ty nejmenší. Jo, ty nejmenší ty potřebují jako rychle peníze zpátky, protože jako samozřejmě ten cash flow je hodně napjatý, tak ty hlavně řeší rychle peníze zpátky, že z dobírek. Řeší samozřejmě, protože nemají rozvinutý develop systémy, nemají CRM, nemají prostě zpětný vazby, tak potřebují větší míru informací než samozřejmě ten velký hráč. Tomu stačí prostě napojení na píčko a tomu se tam vlastně automatizují jako veškerý stavy. Takže říkám, jsou to spíše je to o různém typu potřeby. Mm. V rámci přípravy jste zmiňovala, že jste se dvakrát dostala do negativní zkušenosti s ochrannýma známkama, průmyslovýma vzorama, že vás to celkem doběhlo. Můžete nazvírat tyhle příběhy? Tak ten první příběh je z roku 2012, ale to je takový jako hezký příběh jako z pohádky. A když si posluchač pozorně poslouchá, tak já jsem to první 3 leté období označovala jako takový jako úplně základní startup fázi, kdy skutečně bylo nás pár, všichni jsme se znali jménem, nevydělávali jsme, neměli jsme ještě pozitivní výsledek hospodaření. Do toho jsme se dostali až teda v tom zmíněném roce 2013. Ale samozřejmě my jsme strašně rychle rostli, to byly 100% růstu. No tak jako asi jako každý startup, takže jako bylo by asi zvláštní, kdyby ne, že jo. Ale už se na nás ta konkurence trošičku zvenku dívala, už nás jako očuchávali a ono je to jako u Gandhiho, jo, jako nejprve tě budou ignorovat, jako pak tě budou pomlouvat, pak se ti budou smát, jako pak jako s tebou budou bojovat a pak zvítězíš, jo. No tak my jsme na začátku byli od té ignorace, to bylo vlastně k tomu, že se nám jako trošku smáli, když to tak řeknu, jo, že si říká, no franchise, prosím tě, výdení se na franchise, jaká hovaděna, že logistika na franchise, to nebude fungovat, no. No a jedna velká mezinárodní konkurence, já ji nebudu zmiňovat, teda ať jako se tam pánové necítí špatně, ale všimli si nás, napsali nám, chtěli by se s náma potkat, tak jsem řekla, no dobrá, tak jako za setkání nic nedáme, ale tehdy prosím tě, my jsme měli kacáře ve sklepě, to bylo na Florenci a jako vypadalo to tam, jak to říct, no trošku, no jako ve sklepě, trošku jako ve vězení, protože jsme měli mříže na boknech a nebylo to tam úplně příjemné, vlastně jsme tam běhali na takových studených dlaždičkách a zatápili jsme si tam přímo topama pod nohy, aby jsme tam úplně v zimě nezmrzli, takže to byla ta situace.
situace někdy začátkem toho roku 2012. No a teď my jsme dostali ten dopis, že by se s náma tato velká na mezinárodní konkurence, ten giant competitor chtěl teda potkat. Tak pro nás to bylo samozřejmě příjemný, jsme si říkali fajn, tak se s nima jdeme potkat. No a teď já jsem přemýšlela, jako kde prostě se s nima potkám. Tak jako peníze na to, abych si někde pronajela kancelář, jako, nebo nějaký prostory, coworkingový centra ještě neexistovaly, tak jsem si říkala, kde se s nima potkám. A já jsem věřící člověk, o něm do kostela. Pomáhal jsem tehdy panu farářovi s nějakými EGP na faře a tak jsem si říkala, no tak poprosím pana faráře, jestli mi tu faru tady pro ten účel, bylo to v pracovním týdnu, že jo, tak ta fara většinou jako volná tady dopoledne, tak jsem říkala, zkusím pana faráře poprosit, jestli mi tu faru nepůjčí, no takže pan farář mi teda půjčil na ty 2-3 hodinky, já jsem pánu napsala, potkáme se tady na té adrese, ale já jsem nenapsala, že tu fara, prostě jsem jen napsala jenom, že je to adresa nějaká, jo, a jsem říkala, hele, dá se tam dobře zaparkovat, no tak nic řešit nebudu. Takže přijeli s tím velkýma černými SUVčkama, 3 černý SUVčka. Já přijela s tím starým vyhrkaným autem, který sotva jako jelo. A takhle jsme se potkali na té faře, kde všude jako ze stěn na ně zhlížel ten Ježíš Kristus samozřejmě. A oni byli trošku zaskočení a vyděšený, že oni vlastně vůbec nevěděli, kde jsou. Hele, nic, nedomluvili jsme se, protože oni mi pořád tvrdili, že ten obrat, který já jsem říkala, že na konci roku mít budeme, toho roku 2012, tak mi řekla, že ho mít prostě nebudeme, my se pak měli ještě násobně větší, teda by the way, jo, ale tak jsme se nedohodli, nepokračovali jsme i v těch jednáních, řekla jsem, hele, dobrý, na začátek jako dobrý trénink, na nějaký exitní proces nebo případně na nějaký diskuze, každopádně jsme zjistili pak s kolegou po čase po pár týdnech, že nám zaregistrovali všechny naše ochranné známky. Jo, my jsme jich tehdy měli několik, ale asi nejzásadnější byl brand zásilkovný, že jo. No a teď jsme tam na sebe s tím kolegou Vastou Tauberem koukali přes stůl a tak jako my dva koukáme teď na sebe a říkáme, no dobře, no tak my jsme malý startup, nemáme peníze, sice krásně rostem, máme za sebou báječný skoro 3letý příběh, ale prostě máme vedle sebe mezinárodního hráče, který má naprosto neomezený jako příjme, že jo. Takže jsme řekli, no a jak s ním jako zabojovat. Tak jsme zabojovali a tehdy jsme ty ochranné známky získali zpátky. No. A druhý ten příklad bude kratší, protože to bylo v Číně. A pořád říkáme, jo, to teď už bych měla říkat oni. Zásilkovna, respektive paketa, má v Číně obchodní tým. A já, když jsem ten obchodní tým, to byl nějak rok 2018-19, šla hledat a měla jsem tam nějaký první meetingy, jednání, že prostě jsem cestovala po celé Číně, měla jsem tam několik obchodních jednání, včetně Hongkongu, tam jsem taky měla právě různý obchodní jednání právě s místními klienty, kteří teda jsou dnešními klienty zásilkovny, to teda musím se podotknout, že se to obchodně docela povedlo tehdy. No, ale stalo se to, že paketu si tam taky zaregistroval hned druhý den po nějakých jednáních. Já jsem měl třeba 6 jednání ten den a hned druhý den si paketu a tam zaregistroval je samozřejmě no identification, takže člověk neví, kdo, že jo, ale by někdo si tam ten brand jako pro čínský trh zaregistroval, nevím, co s tím teda chtějí dělat, jako, protože my jako base jako v Číně nejsme, my spíš jako tam máme tu obchodní jednotku a to je všechno, jako že by jsme jako, nebo že by paketa stavěla jako čínskou síť jako v jiných míst nebo boxů, i když samozřejmě už tam dneska sedím, nemůžu vyloučit, ani nemůžu potvrdit, vlastně nevím. Každopádně tehdy jsme to pojeli obchodně a někdo jiný si vlastně zaregistroval tu obchodní známku, ale jinak pro celý svět jako má zásilkovna. Takže to jsou taky dva příklady, takže fakt si tam to dávejte bacha. A když máte něco jenom v hlavě, já jsem se tady těma dvouma příkladama vlastně poučila na celý život a já samozřejmě dneska v hlavě spoustu projektů mám a spoustu projektů a spoustu brandů, takže jeden brand jsem vymyslela v Mexiku, další jsem teď vymyslela v Rwandě a třetí jsem vymyslela teďko na Papua Nový Guiné, jo, tak to je jako šílený. A okamžitě jsem psala do těch kolegů, ať mi to ochranné známky zaregistrují. Takže už funguje dneska, tenhle trošku poučená. Dobrá, na začátku tady padlo, že jedním z těch klíčových milníků v cestě za úspěchem byla podpora manžela, tedy to půjčko na začátku. On zároveň má e-shop Alenza. Jak moc bylo přínosem to, že jste vlastně z první ruky znali potřeby e-shopu jako Alenza z pohledu logistiky? A to bylo naprosto klíčový. Já si myslím s veškerou pokorou a úctou na začátku všechny ty tvé obchody a Alenza primárně, když se podívám na ten rok 2009-10,
ono jako na rovinu, když se podíváš na mě, já jsem byla tehdy ajťák, já jsem nevěděla nic o e-shopech, nevěděla jsem nic o logistice, víceméně celý e-commerce svět jsem se učila společně s těmi klienty, který se mi samozřejmě svěřovali se svými strastmi, problémy, pak člověk samozřejmě to všechno viděl v systémech a pak žijete život e-shopu, jako když s ním jste 13 let. A na začátku, když jsme to jenom v úzovkách, nechci říct jenom, jo, ale jenom programovali, tak přece jenom na to máš trošku jiný jako úhel pohledu. Jo. Takže to, že máš tu e-shopaře vyloženě doma, který ti každý den jako vypráví o tom, co je dobře, co je špatně, co funguje, jak to funguje a dává ti tu zpětnou vazbu, byť někdy negativní a ty máš tu pokoru, teda jo, samozřejmě někdo tu pokoru nemá, když máš ego až na půdu, tak to stejně jako naslyšíš. Ale pokud máš zdravý ego, tak jako se zaposloucháš do toho zrcadla a řekneš si, OK, tak ty věci můžu dělat nějakým způsobem jinak. A i díky klukům Selenze, který mi pomáhali testovat, jako víš co, jako MVPčko, jako ne každý jako e-shopař se testovat, jako prostě my jsme na začátku měli vlastně strašně hotový produkt, jo, takže kluci byli pokusní králíci a tím, že mi dávali tu zpětnou vazbu, hele, jak funguje zpětná logistika, já jsem tehdy nevěděla vůbec nic o zpětné logistice, já nevěděla, jak ty principy fungují. Takže mě to učili, ukazovali mi ty věci, takže ono je to blbý říct, že Alenza byla tehdy pokusný králík, ale já si myslím, že bez těch kluků by ta firma taky neexistovala. No a pak se jako časem tak hodně, hodně dozadu, když se uděláme střih, tak Alenza byla naprosto klíčová, pak samozřejmě každý ten klient byl klíčový. Jo. Na začátku mi věřili opravdu velký brandy, já třeba řeknu jako Euromedia, který pak byly Pux.cz, že jo, teď dneska už taky jako jsou vlastně pod molem, ale tehdy na začátku, když byla Euromedia prostě úplně samostatně a sama, že jo, tak a Books potom, tak to byl třeba jeden z prvních klientů, který nám věřil a to fakt se díváme úplně do minulosti, jako to jsme fakt jako někde v roku 2011, takže za to jako velký díky i tehdejším jako manažerům, že měli koule na to s tím startupem vlastně jít a nebát se toho, stejně tak jako ta Alenza, že jo, pak dlouho nic, pak střih, že jo, a pak přišlo Notino někde rok 2018-19 a jako taky to bylo zrcadlo. Taky jako si nemyslím, že by nám dávali tolik zásilek do zahraničí, kdyby tam neměli tam drobný podíl. Jo. Prostě taky to bylo zrcadlo, kdy my kluce z Notina z logistiky, že jako a Tomáš Hofer a spol, tak taky nám ukazovali zrcadlo a říkali, hele, tady to jste cesta, takhle bychom tu chtěli, tohle pro nás funguje, tohle pro nás nefunguje. Já jsem si vždycky říkala, když tady my umíme fungovat pro ty velký hráče, no tak pak to bude fungovat i pro ty malý. A ono to byla taková pravda. Co bylo motivací Notina si v roce 2018 koupit jen 20%? No tak to byste se museli zeptat, jej, to já nevím, to jako, já myslím, že jsme byli ziskový, skvělý, rychle rostoucí, jako a asi to bylo pro ně dobrý rozhodnutí, ale to já nemůžu mluvit ani vůbec žádný případě. Tak minimálně z finančního pohledu se jim to asi vyplatilo. Tak asi jo. Zkuste se jich zeptat. Já myslím, že určitě se nebudou tvářit negativně. A pro vás teda byla pomoc v tom, že Notino už bylo ve spoustě zahraničních zemí, kam jste se s ním mohli podívat? Jo, určitě. Ono takhle, jako když máte toho velkého partnera a Alenza i Notino, mají ohromnou jako výhodu a mají trošku vlastně odlišnost od ostatních českých e-shopů v tom, že mají strašně malý procento ze svých tržeb generují z České republiky a teď jako nemůžu úplně hovořit za to netnutý, no ale asi víte, že spolu vlastně Alenzu, takže za Alenzu hovořit můžu a Alenza dneska má zhruba 80% za zahraničí, jo, jako tržeb, takže samozřejmě díky Alenze a díky Notimu, který byli se mnou velice nakrátko a ten feedback a ten informace jsem od nich měla, tak mi trošku ukazovali tu cestu a hodně mi jako do toho zahraničí pomáhali, takže jako vlastně Rusko i Švýcarsko jsme třeba otevřeli díky něm a vlastně nemůžu říct, jaký budou další cíle, jako pakety, teď je netuším, jestli třeba tam ten business model není změněný, ale my jsme se té expanzi hodně věnovali a tyhle ty hráči tam hráli poměrně klíčovou roli, pak jako kam se půjde a za jakých podmínek a hodně mi pomáhali se vlastně s těmi vstupními a nákupními cenami. Je silných covidových letech zásilkovna rostla meziročně na dvojnásobky, potom covidu vždycky zhruba o 20%. Prodala jste v nejlepší možný moment? Tak já si myslím, že jako ten rok 2023, kde jsme tím exitním procesem a prošli a ten začátek roku 2024, když se podíváme teď jako číselně, že jako jaká je výše priboru, ono samozřejmě jako ty úrokové sazby klesají, ale dneska jsme někde na 5,70 a inflace jako by měla jako oscilovat někde ke 4%. To znamená jinými slovy pro laika, kdo nemáte vystudovanou makroekonomii, inflace je níž než úrokové sazby.
Takže víceméně ve reálnou hodnotu peněz máte daleko vyšší. Samozřejmě, kdyby jsme prodávali v roce 2022 nebo začátek 2023, tak tam ta situace byla trošku odlišná, že jo, i díky velmi drahým cenám energií, ta inflace jako vyletěla neskutečným způsobem jako nahoru. Prostě tam jsme se bavili o dvojciferných číslech, to znamená, ta reálná hodnota peněz byla daleko nižší. Takže jako ono, když je vysoká inflace a samozřejmě velmi nízká úroková sazba, tak je to pro vás vlastně hrozně blbě držet vlastně money market, to znamená cash jako na účtech, to je prostě krabina, protože vlastně se vám devalvuje hodnota těch peněz na těch účtech, jinými slovy, jo, kdo úplně neví, tak to budu říkat trošku lajsky. Jo, to znamená, my jsme teď v situaci, jako pro mě, teď mluvím fakt jako za sebe, jo, jako čistě za Simonu Kionkovou, tak si myslím, že z pohledu těch čísel jsme jako prodali ten podíl ve velmi dobrém čase. Teď je samozřejmě jako důležitý jako správný rozinvestování, správná práce s těmi assets, což si myslím, že jako docela my umíme. A z pohledu jako rodiny, tak určitě je lepší držet jako likvidnější assets pro moje tři děti, než držet jako nelikvidní assets. Jo. To je prostě rozhodnutí, který jsem učinila svobodně a díky mým dětem a myslím si, že to bylo taky správný rozhodnutí. Má ještě zásilkované v Česku kam růst? No tak tam bychom se museli určitě zeptat současného vedení zásilkovny. Nicméně já, když se na to podívám jako historicky, když se na to podívám jako se znalostí e-commerce trhu, takovýhle firmy vždycky budou jako růst jako díky růstu daných trhů. Jo? Tak jako nutno říct, jaký jsou vstupy. Jo? Vstupy jsou takový, že jako Paketa není jenom v Čechách, ale i v dalších zahraničních zemích. Paketa není závislá pouze na českých klientech, není závislá pouze na jednom segmentu, ale prostě jak už jsme si tady povídali, tak je tam prostě segment B2B, jsou tam mezinárodní marketplace a opravdu jako tam je Asie, tam je Amerika, světě je tam Evropa, máte tam opravdu jako veškerý marketplace, který si jenom dokážete představit, jo. Je tam obrovský zahraniční biznes, jo, to znamená český e-shopy vozíte do zahraničí, jo, to jsou ty typicky, to jsou ty Elanzy, to jsou ty Notina, jo, a pak tam máte pak ty C2Cčka, ten C2Cčkový klient taky roste, jo, to je ten retail, jo, vždycky budete posílat zásilky z bodu A do bodu B, prostě to vždycky jako, já nevím, kolikrát vy objednáváte přes zásilkovnu, ale já pořád dneska jsem budu objednávat dneska ručníky. Takže to je prostě business, tady je to takový jako spotřební, je to spotřební potřeba, je to prostě takový jako vlastně běžná služba, vždycky to tady bude, takže pokud to bude vedení dělat správně, tak vždycky je kam růst, protože jako rozhodně tady jako nedošlo k žádný jako saturaci trhu. Takže ještě je pořád kam růst jako ve všech těch segmentech. No samozřejmě člověk nesmí jako sedět na židli a točit palcem. Jo. Prostě musíte neustále inovovat produkty, musíte vymýšlet nové produkty, nové cesty, uspokojovat zákazníka, pracovat se všema segmentama zákazníků, ale to jako musí dělat nejenom ten tým, ale samozřejmě každý, kdo má nějaký biznis. To prostě já mám taky dneska svůj biznis a taky musím prostě pracovat jako na tom, abych uspokojila potřeby zákazníků a tak, aby jsme prostě dokázali na trh nosit unikátní produkty, který zákazník chce. Pojďme se Luku vrátit ještě tomu zahraničí. Tuším, že zahraničí dělá zhruba 40% obratu. Vy jste před covidem měli ambice s expanzí do Indie, USA, Dubaje. Jak se to podařilo? Tak my jsme se dívali na všechny ty trhy. Já jsem tady, a teď zase jako nemluvím o budoucnosti, jo, aby to bylo jasný, protože samozřejmě já k tomu nemám mandát, já se spíš jako dívám na tu historii. A z toho historického pohledu ono je jako dobrý, pokud chcete expandovat, dívat se na všechny trhy. Jo, samozřejmě na ty blížší trhy jsme se dívali blíž a řekli jsme si dobře, tak klienti chtějí do Švýcarska, tak jsme začali studovat možnosti logistiky do Švýcarska, který se nám povedly. A nebylo to vůbec jednoduché, protože jak posluchač velice dobře ví, tak Švýcarsko není součástí Evropské unie. Máte tam prostě celní řízení a ono, když je někde celní řízení, tak ta logistika není úplně tak snadná. A jako když vozíte v rámci Schengenu a v rámci Evropské unie. Samozřejmě nám podobná situace po Brexitu nastala i do Velké Británie, ale to je asi jiný příběh. Každopádně, jako jestli je otázka jako na to hodně, hodně vzdálený zahraničí, tak my jsme studovali Indii, studovali jsme Asii,
včetně té Číny, o které jsme se už bavili. Ono víceméně jako všude jsme měli jednání s těmi největšími klienty z marketplace, ty trhy jsme studovali, analyzovali, dívali jsme se tam na logistiku, jsou trhy, kde jsme uznali, že by byly do budoucna velmi zajímavé, jsou trhy, jako za kterých jsme prostě odešli. Jo, máme dneska, nebo paketa, než jsem teda opustila vedení pakety, tak víceméně doručovala do Ameriky, doručovala do mnoha mimo evropských zemí, například v rámci Middle East, takže tam ty cesty se nějakým způsobem prošlapaly. Takže co se týká Middle East, fungovalo to v době, kdy já jsem tam ještě byla, Amerika fungovala. Tu Indii jsme nakonec opustili, co se týká expanze, a nebyl důvodem COVID. Jo? Bylo prostě, my jsme si ten trh analyzovali, řekli jsme, že prostě pro našince to nedává smysl, jo? Protože jako tam máte jako víc importu a ne exportu, takže jako, že by zákazníci z Evropy vozili do Indie, tam opravdu je tam ty cesty jsou úplně minimální, zatímco Evropa do Ameriky vyváží poměrně dost a na Middle East taky, takže jako když jsme si zanalyzovali ty cesty, tak jsme to nechali tímto způsobem a jsou nějaký země, které jsou lepší na import a jsou nějaký země, které jsou lepší na export. Bavili jsme se o možných zdrojích růstu z pohledu Česko, zahraničí, B2B, B2C a tak dále. Zvažovala zásilkovna za vašeho působení někdy expanzi do nějakých komplementárních služeb pro e-shopy? No tak ono, nebudeme mluvit v množném čase, budu mluvit sama za sebe. Jako já jsem člověk, který vymyšlí produkty každý den. Ono, jak už jsem tady zmiňovala, tak i dneska já vlastně uvažuji o celé řadě jako nových brandů, produktů, služeb. A něco jsem vymyslela na cestě kolem světa teďko, jako něco jsem vymyslela ve Rwandě, něco jsem vymyslela teďko na Papuanových Gvíně, prostě ke mně ty věci nějak přicházejí. Já jsem jako hodně produkt orientated člověk, což jako samozřejmě něco prostě si dáte do šuplíku, něco prostě si kreslíte na papír a něco chcete prostě rozpracovat jako dál, jo. Takže jako ono takovýma způsobem já jsem fungovala vždycky. Jo, takže jako ono vlastně, když děláte nějaký biznes a vidíme to dneska i na prostě produktech typu ShopTet, když se podíváte třeba i na marketplace, jo, tak všichni už dneska se snaží vlastně o ty komplementární produkty, komplementární biznesy. Když si položíte otázku, jako jak škálovat, no tak můžete škálovat s daným produktem do zahraničí, můžete ten produkt nějakým způsobem inovovat a vylepšovat, anebo to jdete prostě cestou té komplementarity, jo, takže to je jako naprosto jako logický, jako myšlení každého prostě manažera nebo každého, kdo vede nějaký produktový portfolio, tak já jsem samozřejmě neuvažovala úplně jinak a vždycky jsem si říkala, jako k zásilkovně by se strašně hodily finanční služby, hodil by se tam fulfillment, jo, to jsou prostě věci, na kterých já jsem jako samozřejmě uvažovala, už je samozřejmě nezrealizuju a je na novém vedení, jako jak se k tomu postaví, předpokládám, že třeba s tady tou cestou můžou a nemusí jít do budoucna. A nebo vymyslej úplně jako jiný jako portfolio komplementárních produktů, ale ta možnost tam obrovská je, protože když si vezmete, že máte obrovský base jako klientů retailových, máte obrovský base jako B2Bčkových e-shopů, takže samozřejmě tam se nabízí jako vymyslet jako strašně moc produktů. Se necháme překvapit. Necháme se překvapit. Zásilkovna vyrostla na partnerských výdejních místech. V posledních letech ale největší boom měly Zboxy. Do budoucna dává smysl mít ještě ty partnerské výdejny nebo všechno bude těma boxama? Ono samozřejmě jako otázka, jestli se díváme na krátkodobou budoucnost nebo na dlouhodobou, jako z krátkodobýho pohledu, horizontu prostě nějakých do 10 let, jako výdejní místa prostě budou mít svoje role. Oni třeba postupně jako budou mít tu roli jinou, jo, protože říkám, jak jsme se tady teď bavili o té komplementaritě, tak zřejmě tam asi dojde k nějakému jako třeba upgradeu těch služeb, než který známe dneska, jo, to prostě bude to víc jako digitalizací, jo, já si dokážu představit, že prostě se tam budou někde řešit, já nevím, dálniční známky a prostě nějaký jako funkce nad rámec jenom prostě té doručovací služby. Nechci říkat, že se budou prodávat losy a pojištění, to beru zpět, jako to prosím vás, takhle určitě to nemyslím, aby bylo jasný. A tím samozřejmě na nikoho nenarážím, ale tu komplementaritu tady v těch výdejních místech rozhodně vidím a samozřejmě je potřeba jako uvažovat, jako jak dávat těm výdejním místům ještě víc vydělat, jo, aby oni si samozřejmě jako šáhli na daleko zajímavější podmínky, provize a podobně, tak jako aby jim to přineslo víc zákazníků. Takže tady tím způsobem bych určitě jako uvažovala z dlouhodobého horizontu, když se podíváme jako třeba nějaký jako desetiletí dál, no, tak tam budeme opravdu jako víc jako na bázi jako virtuální reality, ještě větší míry digitalizace a robotizace, takže tam já vidím jako víc jako ty automatizované prostředky výdaje a zase budou vypadat jinak než dneska.
Jo, dneska prostě tu máte nějaký prostě Internet of Things, jako já si dokážu představit ještě úplně jiný řešení, ale to zase jako ať vás moc nevyděsím, jako ono. On to musí vymyslet někdo, kdo se tím teď zabývá, to jako já už se budu zabývat něčím jiným. Dobře, vaše Zboxy zná každý, ale přitom jste měli i Zboty, nebo pořád ještě máte? Hele, Zbot byl jeden, jo. Mm. A ono jako vlastně jako rozdíl mezi jakoby Zbotem a Zboxem a byl vlastně jakoby jako v těch jako servisních jako věcech, jo. A ono vlastně jako, a když si představíte Zbox, tak ono je to vlastně rychleji škálovatelný řešení než jako Zbot, jo. Vlastně Zbot tam měl vlastně takovou AI pacičku, fakt jako na bázi teda umělé inteligence, vlastně taková automatizovaná jako pacička, která vlastně obhospodařila robot prostě, no jako, když to tak řeknu, je to robot, jo, je to na bázi robotického systému a ten Zenput ještě dneska prostě funguje, máte ho na Praze 4 a obhospodařuje tamní zákazníky a když to pozorujete prostě přes to sklo, protože tam vlastně ten systém vidíte, tak vidíte vlastně toho robota, který se sám jako jde do té přihrádky, vezme si tu zásilku, tu vám vydá. Tohle řešení je krásný, ale je to samozřejmě jako horko těžko škálovatelný. Ta vstupní investice je násobně vyšší vlastně než u toho jako Zboxu. Zbox je řešení, který je rychle škálovatelný, je propojený prostě s mobilní aplikací a zase i tato řešení se dá škálovat dál a dál, jako jak regionálně, tak produktově. Jo. Takže jako my jsme si vyzkoušeli vlastně oba dva systémy, nakonec jsme se rozhodli, jdeme škálovat jako Zbox. Oba dva ty typy byly vlastně, jako nechci říct vlastní, ale vlastně jsme si to poskládali jako Lego tehdy, takže jsme si to vlastně sami nějakým způsobem jako vymysleli s tím tamním týmem a zase jako stávající vedení určitě má na čem stavět a tohle se dá jako naprosto jako neskutečným způsobem ještě škálovat dál. Vlastně oba dva ty typy záleží na vstupních investicích. Mm-hmm. Zbox to byl ohromný boom, jste v září 2020 spustili, v březnu 2021 jich bylo 100, dneska je asi 6,5 tisíce. Povedla se ta investice, jsou dostatečně utilizované? Jo, určitě, jako teď, když se podívám, jako než jsem opustila vedení firmy, tak se to, nechci říct, jako znásobilo, ale bylo tam poměrně jako výrazný jako procento jako růstu oproti těm předchozím letům, co když se bavíme čistě o té utilizaci, jo. Tak o čem se tady bavíme, jo? Jestli rychleji jako stavíte boxy, anebo vám rychleji rostou zásilky. Pokud vám rostou zásilky rychleji než ty boxy a ty boxy máte na správných místech, který vytížíte, no, tak samozřejmě vám ta utilizace roste. Když potom jako chcete rychleji investovat, chcete mít super místa, a chcete stavět rychleji, no tak vám ta utilizace na chvilku spadne, ale na chvilku, jo, protože zase jako vy postavíte jako tu síť rychleji, ale oni zase vám narostou ty zásilky, takže ta utilizace vám pak jede nahoru, takže je to manažerský rozhodnutí. Vy vlastně můžete jako držet odtěže toho spřežení a vlastně si to sám kočírujete, jestli jedete rychleji nebo pomalej, jestli máte rychlejší nebo menší utilizaci, ale ono se to strašně dobře počítá tady to a strašně dobře plánuje. Jaká je budoucnost v české e-commerce nebo v e-commerce obecně s těma boxema? Dneska má boxy skoro každý, ale z boxů je hromada, každý doručovatel má postupně svoje boxy, které e-shopy dělají svoje vlastní boxy, nebude trošku přeboxováno za chvilku? No tak já si myslím, že jak majitelé pozámků, tak státní správa samozřejmě jako celou tady tu situaci vnímá a určitě jako tam bude, když si představíme jako ty nejlukrativnější místa, teď si vezmeme, já nevím, nějaký obchodní centrum jako na Chodově nebo prostě typicky tyhle ty místa nebo nějaký nádraží, tak vy tam nemáte jako prostor do nekonečna. Jo, to znamená tam, kdo je první nebo kdo je mezi prvními, tak samozřejmě ten box tam umístí, kdo přijde jako 25. v pořadí, no tak už nemáte šanci. Ani majitel toho pozemku vás tam nechce, ani ta státní správa nebo když je to prostě městský úřad nebo někdo, kdo obhospodařuje ten pozemek, oni už vás tam nepustí. Jo, protože samozřejmě jako není to do nekonečna. Jo, takže teď je vhodný čas, teď se tady bavíme, ano, teď je tady ještě pár let, jako kde se nějakým způsobem ta infrastruktura bude stavět a ta investice do té infrastruktury dává smysl, ale to, že bychom se tady bavili, že na jednom místě bude 25 hráčů, já za sebe, mluvím čistě za sebe, tak si to nedokážu představit. Já si myslím, že těch hráčů tam bude pár. Jo, a když přijdete nějaký v pořadí, no tak se tam prostě jednoduše nedostanete, pak budete na horších místech. Pak budete na horších místech, budete mít horší utilizaci
A otázka je, jestli ještě třeba nepřijde na nějaká regulace, jo? Že prostě se řekne tady, ve městě může být, já nevím, 10 typů, jako jo, nemůže tam být už 11. Ale I don't know, jo, to, jako, to je prostě nějaká spíš jako zvonkora budoucnosti. Já spíš jakoby vidím cestu fakt jako nějaký konsolidace, aby se ty hráči navzájem spolu začali bavit, jo, prostě my jsme se bavili s Alzou, dávalo to smysl, prostě my jsme posílali do Alzího systému, Alza posílala do nás. Na začátku to bylo dobré, jako jak to bude do budoucna, zase už u toho biznesu nejsem, ale tyhle ty typy spoluprací se jako dokážu představit, jo, než aby přišel nějaký hráč a teď tady plácnu, jako víme, že teď jako staví Allegro, že se o to snaží, protože první Allegri, správně skloňujem, Allegri boxy už se tady začínají objevovat, toho jsem si všimla, tak si hned kladu otázku, jako jak tohle to chtějí škálovat dál, jako při svých jako ekonomických výsledcích a vůbec jako vlastně si kladu otázku, jako jaký je business model, co tady tím chtějí získat. Místo toho, aby skutečně jako se věnovali tomu e-shopařskému biznesu a tomu, o čem jsme se bavili na začátku, do skvělého zákaznického servisu, do postservisu, jo, prostě do reklamací, do skvělého produktu, do vlastních produktů, tak tady prostě se snaží dělat něco, jako vymýšlet kolo, který je vymyšlený. Jo, to prostě jako říkám, já tam nesedím v jejich vedení, ale jako kde bych mi měla dělat poradce, tak bych jim řekla, hele, dejte to tady do těch systémů, které tady jsou, jako zásilkovna není v žádném případě Allegri konkurence, naopak jako je partner, takže pokud by Allegro řekl, hele, my tady potřebujeme Xboxů, tak si myslím, že je to daleko jako lepší řešení, než když se Allegro bude ty boxy stavět čistě pro sebe, protože je to naprosto jako neskutečná investice a to jako nedokážu si úplně představit, že by jako jeden e-shop tam pouštěl druhýho. A ten druhý e-shop určitě nebude chtít být u toho prvního, zatímco jako vy, když ten nezávislý provider a fakt prostě poskytujete v úvozovkách tu logistiku, že jo. No tak vy tam můžete mít bambilion prostě hráčů vedle sebe, můžete tam mít Allegro, můžete tam mít Alzu, můžete tam mít vedle toho Alenzu, vedle toho můžete mít jako jakoukoliv konkurenci prostě a ve finále všichni budou spokojení, hlavně bude nejspokojenější zákazník. Protože vlastně přijdete k tomu boxu, vyndáte si věc Allegra, vyndáte si věc Alenzy, vyndáte si věc Nutina prostě a takhle to má fungovat. Takže kdybyste byla e-shop, tak nenecháváte doručovat své zásilky do Alza Boxu? Že Alza otevřela ty boxy všem e-shopům? No tak jako to je otázka, jestli Alza moje konkurence, že jo? To jako, to si musí každý zhodnotit sám, jo? Pokud jako tady vyrábím rukavice, vím, že Alza, teda Alza nevyrábí, no tak dobře, tak jako tam ten, tak tam ty rukavice budu posílat, tady mám s tím nejmenší problém. Kam bude logistika e-commerce v budoucnosti dále? Já přemýšlím nad tím, jestli se má vlastně ještě kam posouvat, protože s Alzím večer objednám, ráno mám, zároveň to mám ve spoustě u boxech, kde si to vyzvednu, kdy chci, mám jako blízko svého bydliště, jako nestačí to, potřebuji to ještě někam posouvat. No tak teď jste právě uhodil, nebo teď si právě uhodil řebíček na hlavičku, jako logistika za mě, teda mluvím čistě za sebe, soukromně se rozhodně bude zrychlovat. Já to cítím, že ten tlak na tu rychlost je tam skutečně obrovská. A teď jako nechci tady vůbec jako poukazovat na ty zahraniční tržiště, který to vozejí prostě týden, dva, žádný čas, jo. To jako pak si každý zákazník musí zhodnotit, jestli prostě jdu do jednak rizika, protože tam jako se vlastně jako tam jako neplatí, neplatí tam evropská legislativa samozřejmě na ochranu spotřebitele, to je taky potřeba tady zúraznit a nějakým způsobem tohle téma otevřít. Ale jako pokud už teda tady na to se jako zákazník jako vykašlu a řeknu si dobře, tak jako tady s tím rizikem já budu pracovat a nevadíme, že mi tu přijde za 14 dnů a hraje jenom o ceně, já jsem cenově senzitivní, je tu nějaký typ zákazníka. Ale nemyslím si, že jich je většina. Jo, většina těch zákazníků chtějí prostě jistotu, chtějí nákup bez rizika, chtějí prostě mít nějakou jako možnost reklamovat, komunikovat s někým, tísně nepostižovat, tím mít všechno vizibilní, jako kde ta zásilka je, že jo, kdy bude dodaná, kdo mi obhospodařuje a tak dále, jakým způsobem platím. No a hlavně to chcete rychle. Jo, takže jako můj názor, kam se bude ubíhat e-commerce logistika, je do té rychlosti a vlastně do toho pohodlí toho zákazníka. To znamená, já si dokážu představit větší míru zapojení fulfillmentu do logistiky, o tom už jsem taky vlastně hovořila, že to byla nějaká moje myšlenka prahistorická, bohužel se mi nepodařilo zrealizovat, protože ono taky jako nutno říct, že nemůžete honit hodně zajíců. Jo? Prostě když stavíte boxy, chcete to dělat dobře, jak stavíte boxy, že jo. No, ale dneska už si to dokážu představit, že by to byl nádherný komplementární produkt a služba a
dokázal by se ten zákazník uspokojit vlastně na způsob Elzy, večer objednáš, ráno máš Buxu, protože tam to je prostě propojený, že jo, jako pokud máte sklad v Českých Budějovicích, jak vám musím, teď mi to musíte nějakým způsobem vyskladnit, zpracovat, vyexpedovat, že jo, teď jako objednám v pondělí, vy v úterý expedujete a to doručím ve středu, no tak to jako sice je to docela rychlý, ale není to ono, že jo. Zatímco, když máte zboží uskladněný v mém fulfillmentu a fulfillmentovém skladu, pardon, tak tam je to vlastně jako opravdu dneska objednáš a zítra máš. Takže tam já to vidím, kam by se to mohlo ještě dál ubývat. Ale samozřejmě těch myšlenek tam je celá řada. Prostě já jsem zase jako hodně, jak jsem hodně bývalý ajťák, tak pořád vidím jako možnosti v digitalizaci, v robotizaci, já prostě tomu věřím a uvidíme, kam se to bude ubírat dál. Já se na to budu z dálky koukat a budu všem držet palce a budu vám fandit. A nebo do vás investovat. Když jsme spolu dali před 5 nebo 6 lety rozhovor do Execu, tak jsme se bavili i o tom, jestli budou mít v budoucnu rody v logistice, například drony. Vy jste říkali, že u těch dep, co stavíte, si stavíte nějaké vlastní přistavací dráhy pro drony a tak dále. Mám pocit, že to je takové jako hezké PR-ové téma, ty drony, ale jsou jako potřeba. Když mi to přes noc někdo přiveze do toho boxu, potřebujeme vůbec tady řešit takové složitosti, jako jsou drony? No, tak já si dokážu představit jako zapojení dronů naprosto jako do běžné logistiky. Tady je prostě jenom otázka legislativy. Jo? A když si představíte, jsou fakt nedostupné místa. A jsou nedostupné místa i v České republice a jsou nedostupné místa i třeba jako na ostrovech. Jo? Takže tam je to naprosto jako jasný. Když si třeba vezmete nějaký horský nedostupný oblasti, a to auto se tam fakt nikdy nedostane. Tak podívejme se poslední chvíli na Dubaj, že jak vypadala Dubaj před pár dny, ale byla pod vodou celá. V zimě jsou některé místa fakt nedostupný a to jako vem a mluvím z vlastní zkušenosti. Prostě jako v minulosti se nám nepodařilo se dostat jako na všechny místa jako horský, protože prostě ty cesty nebyly protažený nebo prostě byly totálně zamrzlý. Ty lidi jsou pak odstřižený od toho světa, když to tak jako řeknu. A nebo když máte záplavě, nebo když máte nějaký jako vodní toky, taky si představte, že máte vodní tok, teď máte od sebe jako 60 km vzdálený mosty, zatímco vlastně na ten barák koukám jako přes tu řeku jako 30 metrů třeba, jo. No tak to jsou přesně typický příklady na drony, jo. To znamená, asi to není na nějaký celoplošní zapojení, ale prostě jsou typický příklady, kde fakt jako když potřebujete odsávačku hanu pro memeno, protože zrovna teď má problém a potřebujete efektu věc dodat rychle a zase jsme u té rychlosti. No tak jako ten prostě, tak budete za ten dron prostě úplně šťastný, že vám tam přestane na dvorek. Ale prostě musí tam domů jako být i ta legislativa. Která tam teda teď není. Dobrá, od budoucnosti e-commerce k budoucnosti vaší. Někdy se stává, když se prodává firma, že tam CEO potom prodeji zůstává nějaký rok, dva nebo nějaké období, aby to celé dobře předal. Jak se podařilo zásilkovnu připravit tak dobře, že jste vlastně mohla hnedka potom prodeji jednak odletět pryč a druhá se začít soustředit na úplně nové projekty? Tak jednak zásilkovna a s ní celá Paketa je dlouhodobě strašně zdravá firma. A ona jako nutno říct, jako v jaký fázi vlastně exitujete. Když exitujete v nějaký jako startupový nebo scale-upový fázi, tak tam i z mýho investorského pohledu, že dneska jsem víc investor než cokoliv jiného, tak ta role fundra je jako naprosto klíčová. A i já sama bych chtěla, aby tam ten founder byl. Jo, ale když máte opravdu firmu, která je dneska globální, což Paketa je, jo, je to firma generující jako neskutečný, jako neskutečnou míru EBITDA marže, roste zdravě, jo, má opravdu jako zdravě postavený tým, navíc je po transformaci, že vlastně nepotřebujete nic dělat. Má prostě krásný produkty, které se dobře škalují a tak dále. Jo. Ten můj tým posledních pár let byl skutečně zvyklý na to, že já jsem vyjížděla na sabatikl, já jsem vyjížděla na měsíční sabatikl v létě a ta firma prostě jako ve ztráty kytičky, že má ani lidi dál objednávali zboží, dál se dodávalo do boxů, jako dál jezdili zásilky jako na depa, na výdenní místa, prostě a všechno běželo. Jo. Ta role Fandra jako v takhle obrovský firmě je spíš jako strategická. Jo? Tam prostě a to je nějaký, jako to, o čem se tady bavíme, třeba o možnostech růstu, e-commerce, jako co by měli dělat e-commerce hráči a podobně. No, tak takýmhle způsobem jako pak ten CEO v takhle velký firmě přemýšlí. No ale s ohledem na to, já jsem nebyla úplně typický CEO, že já jsem byla zároveň Fandra
a zároveň spolumajitel. Jo, takže jako ta moje role byla, dobře, mám tady nějaký signifikantní podíl, byť minoritní, že jo, 48,6%, nicméně to byla ta moje hlavní, jako ten můj drive a motivace, já prostě jsem milovala tým i tu firmu, bylo to moje čtvrtý baby. Na druhou stranu jsem věděla, že jako když prostě tam nebudou ty podíly, tak horko těžko, jako tam já zůstanu jako CEO, kde pak je ta pro mě ta motivace, že jo. Jo, prostě já jsem budovatel, já nejsem udržovatel. Jo, prostě jsou, máte CEO, který jsou typicky na udržování a tím dáte ty KPIs, hele, my chceme takovýhle růst, chceme jakouhle marži a ty jeď. A jsou typicky takovýhle manažeři a jsou skvělí. Jo, jsou to prostě lidi, kteří jako fakt jako procesně korporátní lidi a jsou úžasní. Ale já jsem budovatel, já jsem člověk, který vymýšlí produkty firmy, já jsem člověk, který miluje transformace, který jako opravuje věci, který tvoří věci. Takže pro mě bylo naprosto jasný, že budu budovat a tvořit něco jiného a novýho. Bude to v rámci e-commerce? Jsem určitě jako takhle, ono jako je nutno říct, že jako nechci budovat startup nebo startupy, jo. Na to úplně jako nastavená nejsem. My vlastně dneska máme rodinný holding, investiční vehikly, máme jich několik, ono když si představíte, tak máme nahoře, máme rodinný family office, schválně jakoby zdůraznuju rodiny, jo, protože jako já a manžel a tři děti, víceméně rodinný holding a z toho vlastně jsou ty investiční vehikly. Já když to řeknu napravo, nalevo, tak vpravo máme investiční vehikl, který se bude zabývat investicemi do private equity. Private equity už jsou investice, které úplně nejsou jako v té startupové fázi, ale už jsou v té scale-up fázi, to znamená, vy jste projekt a teď neříkám e-commerce, jo, prostě e-commerce může být, nemusí. Jo, prostě private equity je prostě firma, která je v nějaký scale fázi a teď máte problém s růstem. A teď nevíte, jak růst, nevíte, jak podpořit ten růst, nebo vám na ten růst chybí potřebné finance. Čísla vám nesedí, abyste se jako zabackupovali finančním ústavem nebo bankou. Teď přemýšlíte vlastně, jestli teda oslovat investora, jak ho oslovit, jako jestli vůbec, jako kde získat ty prostředky. Nebo máte nějaký slabiny v managementu, možná to ani kolikrát nevidíte, jo, protože jedete s tím týmem od toho startupu, ale když se dostanete prostě do nějaký úrovně scale fáze, vy musíte pracovat trošku jako s jiným týmem, jo. Samozřejmě ty stávající tam můžou zůstat, ale už musíte napírat trošku jako jiní lidi. Já řeknu třeba příklad, jako já jsem začala stavět v té scale-up fáze, tak jsem začala stavět produktový oddělení, projektový oddělení, analytický oddělení, BI oddělení a tak dále. To jsou věci, které předtím na začátku prostě nepotřebujete. Tam máte třetíky, jedno marketéra, sebe, obchodňáky a jedete, že jo. Ale prostě, když se dostanete do této velikosti, tak už fakt musíte pracovat jako na systémech, jo. Teď musíte mít systémový lidi. Začnete přemýšlet, jakým způsobem jako a pracovat s infrastrukturou, jako kde prostě jako jako datový analytiky najednou potřebujete a tak dále, tak dále, tak dále. Takže to je všechno, s čím já jsem připravená pomoct, protože jsme to prožili xkrát. My jsme ty M&A věci dělali už strašně dlouho, to jako nechci říct, že bych začínala teď. Já jsem první a svůj investiční příležitost udělala v 21 letech, takže jsem poměrně už hodně starý investor, když to tak jako řeknu. Od 13 let pracuji, od 17 let podnikám a v 21 prostě jsem začala investovat, takže jako dneska se těm investicím chci věnovat naplno, ale tou mojí vizí je pomáhat. Pomáhat jak internetovým obchodům a shopům, to jsem dělala vždycky, že jo? Dělala jsem to prostřednictvím té firmy, ale vždycky jsem se jim snažila radit, pomáhat s investicema, jak růst do zahraničí, jak expandovat, jak se najít vhodný management, jak transformovat. Kolikrát tam můžete mít jako skutečně jakoby problém v procese, kdy ho ani nevidíte. Jo? A teď jako si řeknete, proč já tak nerostu, proč nerostu jako konkurence a tak dále. No takže tady na ty věci se budeme dívat, tam co nastupovat investorsky, takže to je vlastně ta nožička pravá, to je to private equity, to bude lokální, chceme se dívat na české firmy, chceme se dívat na středně velké firmy, takže vlastně jakoby od nějakých jako, nebo kolem 100 milionů českých korun obrat, tak to jsou nějaký targety, které nás budou zajímat. No a když si vezmu tu levou nožičku, tak tam jsem si dala zahraničí, ono na to zahraničí já si chci koukat trošičku jinak. Mám v plánu, nebo teď už vlastně stavím fond kvalifikovaných investorů, to vlastně budou jako koinvestice do zahraniční private equity. Chci tam jít jako s největšíma světovýma hráčima, jako vlastně jako investor, mám pro celé jako rozmyšlený ty meetingy, kde jsem se s nima už dala.
Takže víceméně tam už mám připravenou cestu a strašně se na to těším. Já jsem vlastně teď do podcastu přišla z takového investičního setkání, kde právě jako jsme se bavili o nějakých jako velice zajímavých zahraničních investicích. Takže tohle je určitě jako noha, která bude velmi signifikantní v tom investičním portfoliu. A ono se vlastně v rámci investice říká jako diverzifikovat. Jo. To znamená, když máte milion, tak je dobrý si zapřemýšlet jako jakým způsobem ten milion jako rozdělíte, je blbost ho utratit, teda jo, to jako každý taky, to se mi ptali zrovna včera, se mě někde ptali, hele, máš miliardy doma a co s tím? Tak jednak je nemám doma, jednak je nemám na soukromém účtě, jednak já to vůbec jako nevnímám, že bych něco měla. Jo, to bych jako chtěla zdůraznit. Vy jako když exitujete, tak to není jako, že vyhráte loterii. Vy máte, teď si představte, že máte e-shop, jo, teď máte e-shop, řeknu krásný příklad, 500 000, jo, prostě value, jo. Udaří se vám exitovat. No tak vy se z toho ze dne na dne nezblázníte. Vy prostě víte, že jako doteďka jste měl assets, vaše soukromí jako founder e-shopu, zaparkovaný v tom 500 000 assets. A prostě druhý den po exitu je pořád máte zaparkovaný v tom assets. Jenom prostě jsou jako likvidnější, jenom je to jiná forma asset, jestli mi rozumíte. Jo? No, jako, takže prostě teď jako vy tu asset vezmete a řeknete, dobře, tak předtím jsem to měla zaparkovaný v těch podílek v té firmě a měla jsem nějaký výnos, prostě signifikantní, hele, 20-25%. Dobře, teď tam mám tady asset napravo, no a teď budu hledat, jako, jak samozřejmě jako rozinvestovat ty asset způsobem, abych si zase šáhla na nějaký 20-25% výnos, jo. A takovým způsobem já uvažuju, jo. Takže jestli si někdo myslí, že prostě jako teď se tam, že jsem jak stříčej skrblík, ty já mám někde doma, mám prostě nějaký balíky, ve kterých si koupu, tak to prostě vás takhle není, já pořád jezdím v ojetém autě. Ráno vstanu a přemýšlím prostě, jako co ten den uděláme a jak prostě budeme pracovat a já jsem se vůbec nezměnila, jsem pořád stejná, nemám ani loď, ani letadlo, prostě nic takového a myslím si, že je to strašně správný být nohama na zemi a tohle to vlastně chci přidávat jako i dalším lidem a chci to přidávat i dětem, protože peníze, když je máte, tak jako je blbost, samozřejmě ano, uděláte si nějakou radost, jako prostě jdete někam na dovču, nebo si jako koupíte hezký sluchátka, jako máš ty, ale prostě ano, je dobrý si udělat radost, aby člověku bylo dobře na světě, ale prostě když jako dojdete k nějaký saturaci, to vás zabije. To je prostě jako pro duševní zdraví je to špatně, protože vy pořád potřebujete mít motivaci na to, jako se trošku jako bičovat jako k tomu, aby prostě jste byli, jako aby prostě ta duše, je to tělo bylo jako zdravý. Jo, prostě když jako dojdete k té saturaci, že najednou máte pocit, že jako máte strašně moc peněz, no tak vás to může fakt jako sejmout, jo. A už ty příklady v minulosti už i máme. Takže když se na mě dneska jako díváš, tak si myslím, že jako jsem úplně stejná, jako jsem byla před těma 5 lety. Tohle to mě jako trofnu si říct nezměnilo, ego zůstává pořád jako v pořádku a ta pokora je strašně důležitá. A třeba díky tomu se mi podaří zařadit se mezi nejlepší investory této země, protože prostě fakt se to budu snažit dělat s pokorou a budu se to snažit dělat dobře pro ty podniky, prostě pro ty firmy, tak aby jsme jim fakt jako pomáhali, ne aby jsme tam prostě přišli nadřazený, že všechno víme, všechno známe, všechno umíme. Ale já chci investovat s nima. Já chci investovat s těma fondrama, chci je backupovat, chci jim pomáhat, chci jim dát jako opravdu tu pozitivní energii, aby jednou ten úspěch byl společný, aby i oni se šáhli na ten hezký exit a aby se jim to podařilo, aby bylo víc takových podcastů jako teďko. Dobrá, super. Co byste řekla na nabídku s Českou poštu? Odmítla bych to. Hele, tohle není private equity. To je public equity, to je státní podnik, tam jsou úplně jiný principy, který někdo umí a někdo dokáže. Je to prostě o nějakých hodnotách a moje hodnoty jsou pomoc, udržitelnost, přátelství, otevřenost, férovost a tam si myslím, že bych se s tím úplně potkala. Dobrá, mám posledních 5 rychlých otázek na konec. V jakém e-shopu ráda nakupujete? Je to celá řada, tyjo. Hele, určitě Elenza, Alza, Allegro, Notino, České Luškoviny teďkon. No, hele, to je strašně strašná řada, jako obrovská. Já se teď na všechny nespomenu, tyjo, ale jako, hele, já vás mám ráda úplně všechny. A já jako jsem člověk, který 100% nakupuje všechno online. Jo, jasně, musím pochválit Rohlík. Jo, tam, jako tam jsem, myslím, jako jeden z největších zákazníků. A jsem strašně ráda, že mi vozí už i jako jídlo na chatu. To jsem si, já jsem vlastně vždycky to jídlo tam vozila a teď poslední víkend jsem zjistila, že už mi přijedou i na chatu, což je naprosto báječný, že nemusím to jídlo vozit. Takže jako
opravdu a mám strašnou radost jako z český e-commerce a myslím si, že jsme jedni z nejlepších na světě. Co do kvality produktu i služeb. Moje další otázka možná už byla trošku zodpovězená. I něco, co nenakupujete online? A dá se to kupovat online? No, tak jako teď už jsme trošku jako u kryptoměny, ale jako ono je to možná jako stejná filozofická otázka i do čeho nechce investovat. Jo. Ono, když se podíváme teď jako na vývoj výnosu a třeba Bitcoinu, tak Bitcoin samozřejmě jako jeden z nejvýznosnějších assets jako takovej. A já fandím všem, naprosto všem, který tam zainvestováno mají a mají tu radost, že jim ten výnos roste. Já vám hrozně moc fandím, prostě teď je to někde kolem 70%, což je jako hrozně, jako vlastně hrozně hezký, jako jo. Ale jako pro mě je to spíš hodnotová otázka, jo, jako ty platby jsou jako virtuální, což je pro mě sexy, a nicméně je to anonymní, může se tam prostě, můžou se nakupovat zbraně, prostě může se to posílat na nějakou nelegální činnost, obchoduje se tam na dark webu, to jsou prostě věci, které zase jako hodnotově jsou pro mě jako neakceptovatelné, takže vlastně jsme trošku v té filozofické rovině, takže já mám spíš jako, já vlastně online nakupuju úplně všechno, jako od zájezdů, přes fakt jako až po jídlo, prostě kompletně jako všechno, co se jako vzpomeneš, jako jo, potřeby pro děti do školy, sportovní potřeby, věci na koně, prostě všechno online. Ale jako tohle je prostě spíš taková filozofická otázka, do toho bych asi nešla. Byť jako teď mě, když mě poslouchají investoři o Bitcoinu, já vám kluci a holky fandím, je to bezvadný, máte velký výnos, když jste s tím filozoficky OK, tak prostě obchodujte dál. Pro mě je to no go. Je nějaký e-shop z té množiny, na které cílíte tím vaším investičním vehiklem, který byste fakt chtěla mít? Byste fakt chtěla mít podíl? A teď se ptáš na e-shopy? Na e-shopy. Jo, tak určitě mě zajímá jako všechny e-shopy prodávající jako takový a spotřební a nutný zboží, takže to je něco, co jako určitě je zajímavý a tím, jak my spoluvlastníme Alenzu, tak my máme hodně blízko ke zdravotnictví, takže jako mají lékárny, zdravotnictví, zdravotnické pomůcky a všechno, co s tím souvisí, ale spíš mě jako budou zajímat takový jako zbytný zboží, teda takhle nezbytný zboží a pokud by někdo měl opravdu jako zajímavý produkt pomáhající duševnímu zdraví dětí nebo dospělých, něco body and mind, jo, v souvislosti třeba se sportem nebo s jogou, se vzděláváním, tak taky mě to bude hodně zajímat. Mm-hmm. Takže kdybyste si dneska měla zakládat vlastně e-shop, bylo by to nějakým tímhle směrem, sortimenty? Hele, já nad tím teď jako přemýšlím, jo. Ono založit dneska vlastní e-shop je strašný majstrštek, jo. Jako, když jsme začínali my na začátku toho milénia, nebo ten rok 2008-2009, dejme tomu, tak fakt tehdy stačilo mít jako dobrý nápad, dobrý produkt, dobrý servis a de facto jako ty e-shopy rostly všechny. Dneska už je to trošku náročnější, protože tím, jak jsou tady zahraniční tržiště, který ještě navíc jako investují naprosto nesmysl do reklamy. Pokud seš začínající, teď budu mluvit jakoby třeba k mladý holce v paneláku, jo, tak jako je ti 20, chceš si založit internetový obchod, ono je to fakt jako docela těžký konkurovat těm zahraničním tržištím, takže já bych určitě nešla do produktu, který se tam prodává, protože prostě tam tomu jako konkurovat nelze. Jo, pokud jako bych jako chtěla nakupovat růžový šetičky se svítilkama, který prostě na tom, nebudu je jmenovat, zahraničním čínském tržišti koupíš za 80 korun, hele, to není ani výrobní cena, to není jako tady v Evropě, to je prostě jako čirá blbost, jo. Ale pak samozřejmě, jako když máš jako super nápad jako na vlastní produkt a je to jako něco, co je jako třeba souvisí s tvým vlastním biznesem, já nevím, seš joginka, máš jogový terapie a prodáváš třeba pomůcky na jogu, který z velké části sama distribuješ, sama je prodáváš, máš třeba i vlastní jako provozovnu, kde můžeš prodávat a je to něco takového jako vlastně tvýho, je to tvůj brand, je to tvoje filozofie, je to z velké části něco unikátního, co si sama i vyrábíš, nebo sama si to vymyslíš. Tak jako dobře, pak je to otázka jako toho, jako kolik seš vydělávat, jo, pokud jako
ti stačí nějaký jako zajímavý peníze v řádech jako jednotek milionů na uživení, tak je to prostě super. Pak samozřejmě jako pokud chceš jako vydělávat daleko víc a chceš rychle škálovat a rychle růst, tak je asi jako lepší jít jako dneska do technologií, do technologických startupů a třeba se spíš jako stát součástí jako nějaký jako skupiny, nejít úplně na vlastní pěst. Poslední otázka, koho bychom si měli do podcastu pozvat příště? Kdo by mohl být dobrou inspirací pro e-shopy? Kdo by mohl být dobrou inspirací pro e-shopy? Tak napadá mě zrovna jeden takový čerstvý zážitek. Včera v rámci Neuron klubu jsem se potkala s Tomášem Mikulovem. On je laureát Neuron ceny jako vědec, ale jako teď možná jako e-shopeři se cítí vyděšený. Hele, ale on je strašně prokornej člověk, je to naprosto jako podle mě největší bedna na umělou inteligenci v České republice. Včera jsme měli jako strašně zajímavý rozhovor. Je to kluk, který vystudoval několik vysokých školek v Čechách, tak v zahraničí, má PhD na Stanfordu v Americe. V Americe jako několik let žil, vlastně žil jako takový ten Silicon Valley World. A on by vám řekl důvod, proč se vrátil do České republiky. Já jsem se o tom včera bavil, je to strašně zajímavý. A já si myslím, že určitě by byla strašně hezká diskuze jako na to, jak umělá inteligence ovlivní e-commerce, jak hodně s ní pracovat, jak na kolik jí věřit, kde jsou rizika, kde jsou naopak pro e-shopeře ty obrovské příležitosti, ty třeba já vidím taky, takže tomu bych si pozvala a moc ráda si ten podcast poslechnu, že to zajímá to téma i mě. Dobrá, tak díky za doporučení, zkusím ho pozvat. Super, děkuju. A taky díky za rozhovor. Já děkuji moc za pozvání a budu se těšit na příště, třeba za dalších 5 let. Dobré, taky se budu těšit, díky. Měj se.